Petře, vlastně vy jste, vám velmi dobře vyšel závěr loňské sezóny, dobře jste do ní celkem vstoupil, zahrál jste si kvalifikace Grand Slamu poprvně v životě, přesto ale na letošní sezónu asi byste nejraději zapomněl. No tak určitě nedaří se mi, nebo nedařilo se mi vyhrát nějaký ten zápas. Dělal jsem to tak, že jsem na nejlepší turnaj, na který jsem se dostal, tam jsem jel. Takže z tohohle pohledu se mi nedařilo, měl jsem docela těžké soupeře a prostě tam je to prostě s těma klukama už opravdu složité a já jsem prohrával vlastně v prvních kolech a to pak poznamenalo moji psychiku. No a tak se to nějak táhlo dál až do teď, no ale já myslím, že už se postupně zvedám, ale dneska prostě Peťa hrál líp. Vy jste ještě v dubnu vyhrál vlastně turnaj v Heraklionu, v Irakliu, v Řecku. Potom, co se potom stalo? No tak trošku, jak jsem říkal, hrál jsem větší turnaje, hrál jsem challengery. Tam prostě, když člověk není na 110%, tak je těžký vyhrát každý zápas. Všichni soupeři vlastně jsou našláplí a na mě to trochu dopadlo. Já jsem se snažil jet každý týden turnaje a nedal jsem tolik tomu tréninku, kolik bych asi měl. A vrátilo se mi to v tom, že jsem vlastně prohrával v ty první kola, no, i když třeba občas na 3 sety, občas z matchballu. Stalo se mi dvakrát, že jsem prohrál z matchballu. Stalo se mi dostkrát, že jsem vedl třeba v setu a prohrál jsem nakonec. Několik zápasů se prohrál, takže jsem neměl vůbec nárok. To samozřejmě taky, ale tak nějak se to sešlo prostě nešťastně dost, no. Asi hodně smolný zápas byl s Michalem Lincrem z Rakouska, kdy jste vlastně vyhrál první set, pak jste prohrál v tiebreaku 9-11. To bylo ještě v Popradě v červnu. Cítil jste se po takových porážkách jako hodně dole, že jste třeba udělal sérii řady porážek za sebou? Tak já nemůžu říct, že bych se cítil úplně nějak dole, spíš to bylo pak znát další týdny, no, že jsem prostě ty zápasy, které jsem měl vyhrát, ať už s ním, nebo jsem pak měl matchball ještě v září v Baňa Luce proti Španělovi, no, tak to byl další zápas, prostě takové zápasy, které byly dobře rozehrané, tak nějak prostě nevyšly a pak já myslím, že víc mě srazily do kolen ty zápasy, kde jsem dostal velký pytel, no, kde jsem si vlastně, jsem neměl šanci, no, bylo jich taky dost, no, teď si přesně nespomenu, ale... V té Baňa Luce jste hodně vedl, myslím, že jste to tam ve třetím setu otočil na 5-2 proti Ojedovi Ladovi, který byl pátý nasazený, 180. na světě. Co se tam stalo, když jste vlastně vedl ve třetím setu, měl jste zápas pod kontrolou? No nedá se říct úplně, že bych ho měl pod kontrolou, měl jsem break nahoru, ale hrál jsem dost solidně, dost dlouho, vlastně hrál jsem do toho stavu dobře, i za ten matchball jsem neudělal úplnou hloupost, ale prostě nedal jsem ten matchball, pak jsem si lehce prohrál servis, kde jsem možná měl dvakrát na síť, nešel jsem a pak to na mě zas doléhlo, jak na mě prostě vysela ta deka, tak jsem pak udělal několik chyb v řadě dá se říct, že jsem pak mu ten zápas dál ke konci už od stavu 5-4 do 5-7 jsem udělal snad 11 chyb, takže to už bylo na moje triko všechno. No. Vy jste hrál řadu turnajů kategorie Challenger, ale prakticky se vám tam nedařilo vůbec vyhrávat. Vyhrál jste vlastně tady v Liberci nad Dominikem Kelovským, jenom v hlavní soutěži. To asi pro vás taky bylo psychicky hodně špatné. No taky určitě, no, prostě ta prohra je prohra, no, člověk potřebuje se nějak chytit a mně se to nepovedlo prostě celou dobu, takže i díky tomu jsem šel dolů a budu muset teď obhájit nějaký žebříček a asi se mi to nepovede už, ale tak je to asi dobrá zkušenost, no, občas to musí jít dolů, aby to zase mohlo jít nahoru asi. Zahrál jste si dva Grand Slamy. Zahrál jste si ve Wimbledonu, zahrál jste si na US Open. Jaká tohle pro vás byla zkušenost a jak na ty zápasy vzpomínáte, jak probíhaly? Měl jste tam někde šanci?
Zkušenost to byla krásná, no. Jak jsem skončil ze školy v Americe, tak bych nikdy nevěřil tomu, že si vůbec můžu zahrát Grand Slam, takže i z tohohle pohledu prostě to pro mě byla bomba, ale že bych měl nějakou šanci tam něco uhrát, to se říct nedá, protože jsem ani jeden z těch zápasů nezvládl vlastně, no, v té kvalifikaci. Bylo to pro mě něco nového, no, a na trávě jsem hrál poprvé v životě a nepovedlo se mi to vůbec, i když jsem měl docela dobrý los a v New Yorku ta příprava už byla trochu lepší, ale tam jsem to zase nezvládl mentálně, no, tam jsem od sebe tolik chtěl, že mi to prostě škodilo, no, že jsem to prostě nezvládl. No. Vlastně ve Wimbledonu jste prohrál s Maximem Gonzálezem, což je spíš antukář, v New Yorku s Glebem Sacharovem. Co jste na ty losy říkal? Říkal jste, že vám nepřipadaly úplně složité, přesto jste vlastně tam uhrál 1-4, 1-2 gemy. Byla to nervozita? No, mohlo taky být, ale neřešil jsem ten los, jako tam, protože jak už je člověk na Grand Slamu, tak hraje, každý soupeř to umí, prostě tam už není hráč, s kterým by si člověk mohl říct, že to je dobrý los. No. Takže jsem říkal, no prostě udělám pro to všechno, no. Ale nějak se to nesešlo prostě, no, nesešlo za. Byl jsem dost nervózní, ze začátku jsem dělal chyby, pak se mi nepovedlo se dostat do zápasu, ale tak snad se tam třeba ještě někdy dostanu. Vy jste hráč, který možná potřebuje trochu být víc v zápasovém rytmu, aby si začal věřit, cítíte to stejně nebo ne? Jo, tak určitě, já myslím, že to dost lidí má takhle, že čím více zápasů odehraje, tím jsou na tom líp, věří si. A já určitě z mého pohledu taky a nějak jako, že bych zčista jasna to nějak trefil, to se mi nikdy snad nepovedlo, vždycky to muselo jít postupně, takže asi máte v tomhle pravdu, no. Vlastně, co byste od toho dubna, kdy jste vyhrál poslední Future, udělal jinak, kdybyste mohl čas vrátit? No asi bych se snažil zařadit možná víc Futureu, nevím, no zase ono po bitvě je každý generál, já zase jsem měl prostě šanci hrát ty velké turnaje a zahrál jsem si ještě k tomu dvě ATPčka, dvě 250ky a člověk si říká, že už možná tu šanci nikdy nedostane, tak jsem zase to využil z tohohle pohledu, no jako nevím, jestli bych to udělal úplně jinak, ono možná, kdyby nějak pár věcí bylo trošku jinak, tak se mi možná mohl povést jeden, dva turnaje a mohlo to dopadnout naopak, takže já řekl bych, že to bylo takový buď hop nebo trop a že buď se mi to povede a protože kdybych vlastně třeba do toho vložil nějaký future, tak třeba se mi povede držet se kolem 300, ale já jsem si říkal, že by to mohlo jít dál, no ale zjistil jsem, že vlastně ne, takže to byl takový risk mé strany, a který nevyšel jakoby tento rok. Vlastně, jak budete upravovat tréninkový proces třeba pro příští sezónu? No, to v tom budu muset trochu popřemýšlet, no. Myslím, že prostě ty věci, jako ono to zase není nic složitého asi, no, prostě člověku to nejde, tak člověk musí věřit v to, že to jednou půjde, no. Že bych to nějak upravoval, jako nějak, to asi ne, to spíš budu dělat to, co jsem dělal do týdnu a budu k tomu nějak věřit. Loni tohle dobou jste tu hrál nejlepší tenis, asi v kariéře vlastně byl jste tady nejlepší, dvakrát, teď vás čeká zase série 6 Futureů na tvrdém povrchu, v Čechách absolvujete všechny? Určitě budu hrát ještě dva v Opavě a v Milovicích a pak si nejsem jistý, jestli budu hrát další. No a to, že jsem tu hrál nejlíp minulý rok, to je pravda, to, ale zase já jsem vyhrál několik zápasů ve třech setech, vyhrál jsem s Davidem Poliakem, takže jsem byl už skoro na cestě domů. Bylo to minus set, minus break, pak další tříseťák jsem vyhrál, no prostě byly to těžké zápasy. S Michalem Švídem si pamatuju, to byl tříseťák, s Nílsem jsem odvracel, s Tomášem Papíkem taky to bylo ve třech setech, takže to byly tak vyrovnané všechno zápasy, které se mi podařily vyhrát, ale neřekl bych prostě, že jsem byl nějak jako lepší, nebo to spíš jsem měl víc štěstí, no a to štěstí jsem teď neměl, prostě poslední zápasy.
Jenom podepisuje se tenis hodně na vaší psychice, nebo to dokážete úplně hodit za hlavu a věnovat se prostě jiným věcem a třeba se zasmát hezkému filmu? Tak projevuje se hodně, no. Prožívám to asi víc, než bych měl ten tenis, no. Tak to máte pravdu, to se přiznám, že jo, že když se prostě nedaří, tak člověk si říká, co je špatně, no, ale kolikrát by to chtělo fakt hodit za hlavu, jak říkáte vy, a vykašlat se na to a jít na pivo, no. Ale to já neumím, jakoby, no, nebo prostě nejsem úplně ten typ, který by to takhle mohl vypustit nebo vytěsnit, no. Ale asi je třeba se to taky naučit. Jak vlastně, jakou roli hraje třeba čtyřhra? Berete ji jako doplněk, jako něco, kde prostě se trošku odreagujete, nebo jste se spíš rozhodl, že ji třeba omezíte, abyste se více soustředil na dvouhru? Ne, to u mě určitě. Já se snažím hrát jak dvouhru, tak čtyřhru naplno, co to jde. Na challengerech se mi moc nedařilo hrávat, protože ty katy byly hodně silné, ale jinak mám čtyřhru hrozně rád, prostě i z té Ameriky na college. Ta čtyřhra, jsme ji hrozně hodně trénovali a mě to baví, no, já se každý zápas snažím hrát naplno, no, takže ne, že bych to chtěl nějak omezit, prostě snažím se hrát jakýkoliv zápas naplno. Vlastně letos jste hodně, nebo do toho, abyste se dostal tam, kde jste vlastně byl, jste hodně investoval, dostal jste se kolem 230. 240. místa na žebříčku, jak třeba tyhle neúspěchy pocítí vaše peněženka? Je to pro vás extrémní problém, anebo se s tím dokážete nějak vyrovnat a prostě třeba víc šetříte nebo podobně? No tak já zaplať pán Bůh jsem těšil z toho, že se mi ta loňská sezóna povedla, jak jste říkal, povedlo se mi hrát dobře, takže já jsem si letos zahrál dva Grand Slamy a ty ATPčka a finančně musím zaklepat, že se tato sezóna dost podařila. I na úkor těch zápasů, asi nevyhrál jsem tolik zápasů, kolik bych chtěl, tenisově to tak nešlo, ale finančně to bylo výborné i díky tomu těm Grand Slamu, protože tam za účast už jsou moc pěkné peníze. Takže já teď jsem na tom líp, než jsem býval, no, já jsem vždycky tak nějak byl na hraně, že když se člověku nepodaří pár turnajů, tak už může pomalu končit s tenisem. Ale teď jsem na tom tak, že asi budu moct ještě hrát chvilku, pokud mě to bude bavit, takže z tohohle pohledu je to lepší, no. Lepší, no. Ale to taky dojede, že? Jasně. Jak vlastně už začínáte přemýšlet nějak o plánu na příští sezónu? Co budete hrát? Na co se budete víc soustředit? Přiznám se, že jsem o tom takhle ještě neuvažoval. Příští sezóně vůbec nějak se snažím to brát, jak to je. Snažím se prostě hrát ty turnaje, co jsou teď, snažím se soustředit na ně a nějak jsem možná si potom se budu snažit popřemýšlet o nich a o tom, co budu dál hrát. A u mě asi to bude podobné, já se budu snažit hrát asi na rychlejších površích, když to půjde a uvidíme, jak to půjde. Vlastně letos prožívali krizi i další čeští hráči. Jeden čas se nedařilo vůbec vyhrávat třeba Janu Šátralovi, nebo i Marku Jalověcovi. Řešil jste to třeba i s nimi, co by se dalo dělat pro to, aby jste se dostali zpátky do formy? Ne, to nedá se říct, že bychom to nějak řešili spolu, ale vím o tom, no, mám, jako napíšem si občas nějakou zprávu s klukama, nebo tohle, takže víme o sobě, víme, že jak se nám daří, no, samozřejmě jsme radši, když nám to všem jde a když nám to nejde, tak prostě bohužel, no, tak to je sport, že? Děkuju moc krát, ať se vám daří.